máš? No, dobře, a ty? Taky dobře. Svatý Václav měl moc rád svoji babičku Ludmilu, která ho učila a vedla ho k víře. Tak to je dobře. Tak. Tady se hezky. A já si půjdu dočíst. Takhle zajímavá knížka. Uškrdí. O několik let později. Ahoj, brácho! Mám se dobře, a ty? Já úplně No, a můžu trochu večer, jako měl by si lehnout, jo? Tak dobrou noc. Zabijáku! Zabij Václava, mého bratra. On se památuje. Tak jde. Jinak?